Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. A dneska si zahrajeme Emergency Hamburg V3. Tak dáváme play. Samozřejmě já už jsem to hrál, to asi můžete vědět, že mám nějaký ten cache. A že mám nějaké to auto. Takže nastupíme si do auta. Půjdeme na český server. Tady máme servery. Tady máme jeden. Ale jakož tam je 40 lidí, tak tam nemůžeme. Našel jsem tady Praha RP, že to bychom si mohli dát. Takže přečteme toto. Kód serveru je blablabla. Děkujeme, že hrajete na tomto RP serveru. Hrajte RP pravidla. Jsou policisti, nemůžou jen tak zatýkat a jezdíte podle předpisů. Budeme pořádat soutěže o 12 a o admina. Okay, a to je asi jako všechno. Tak dáme join a čekáme. Než se mi to udělá, tak já se vám ozvu. Tak mně se to už načetlo. Sice se mi to bude sykat ještě trochu, ale tak to nevadí. Zapneme si světlo, nastartujeme, dáme blinker. Ježiš. No, tak jako dobrý, no jako to. Hele. Já jsem se teprve joinu a už tady na mě vletěla ta záchranka. Samozřejmě bude mezi 50. Budeme tady mluvit i s lidma, jakož vidíte, že mám ten voice chat. Tak můžeme zkusit mluvit s nějakýma lidma. No a mezi tím tady budeme asi jako jen tak jako jezdit. A nebo se jdeme stát policii, jestli je volno. Jo, je volno. Zatáhni ten telefon. Tak, už jsme tady. Tak a budeme, hele, máme XP boost na policii. Asi si přebijeme naší G36, aha, tak nemůžeme. Takže máme asi přebitou už. Jinak pardon za to, že se mi to tak seká. To je moje G36. Tak, co chceme? A teď to nemáme. Vezmeme si Mercedes. Tak, nastoupíme si. Tak, a jdem. Tak a samozřejmě jako správný policajt budeme dělat to RP. Jo, jinak jestli byste chtěli, tak vám kód můžu dát do popisu videa. A je. Tak tam jdem. Máme prý nahlášenou nějakou střelbu. OK, už jsem tu. Sorry, bro. Hej, kámo, co se toho stalo? Čau. Já zavolám táto Amerikan. Dobrý den. No, nazdar. Máme tady nahlášenou nějakou tu střelbu. Jo, já jsem viděl tu Bugatti odjíždět, hej. Jo, OK. A jakou barvu mělo? Oranžovou. OK. Já to dám do hlášení a uvidíme. Jděte pryč. Prosím tě, svobodík, nech ho bejt. Dobrý den, pane chleba.
Dobré, máme to v hlášení. Okay. Hej, chlapi, nechte toho. Nechte toho. Hej, já ho nahlásím na policejní stanici za násilí. Jo, jinak to natáčím jako na YouTube, jo, tak. Hej, já mám tak málo FPS, já mám asi 10 FPS. Já vidím třeba centimetry, já nevidím třeba už tam, třeba ten kamion, já teďka nevidím ten kamion. Dávno. Hej, ty máš YouTube kanál? Nemám. TikTok. Já mám jako YouTube kanál, tak jako, jestli chceš, jako mě tam jako to sledovat. Tak to napiš do chatu, já si to vyfotím přes PlayStation a dám to tam odběr. Nevím, jestli se to jmenuje takhle, ale mělo by. Aha. No. Počkej, já to napíšu tak. Sakra. Mat. Hej, stůjte, hej, klid, stůjte. Hej, pane, stůj, zastavte. Počkej, dej to. Pane, stát. Pane, stát. Já si dám polišek. Jo. Zastavte, pane. Na krajnici. Na krajnici, pane. Na krajnici. Žádný takový. Pane, já jsem vám něco řekl. No tak nic, brosky, jedeme za ním. To by se mi to ale nesmělo tak sekat, že? Jedem. Ty špíňáku, pojď sem. Ty jsi takový špíňák. To No proč se mi tak seká, co s tím je? No nic, já si to potom zkusím nakupravit. Hejte, asi budeme zastavovat jako normálně auta. Asi to švihneme takhle tady. Takže tady se stejně nemůže to ani jako jezdit. Takže tady budeme stopovat ty auta. Vypínat motor si nebudeme, jenom si zapneme. Dáme vehicle, dáme si zadní. Čau, tvarušku. Počkejte, já něco napíšu. A slyšíš mě? A teď jdu jenom zastavovat auta, ale to bych asi řekl, že jako není jako tvoje ta starost. Takže čus. Tak. Tady dáme. Takže. Budeme tady stát.
budeme prostě stopovat auta. Tak počkejte, ještě si můžeme dát ten nahoře, co máme? Máme tady stop, police? Nemáme. Kurňa. Tak já už jsem zpátky. Dobrý den. Tak máš dobrého bratra. Dobrého bratra máš. No já tady natáčím na YouTube, víš, a brácha mi teď tady přišel. No, každopádně vás poprosím o doklady a řidičák od motorky. Chceš doklady alebo nie? No, chci to všechno. Tak som vám ich. Prosím vás, pane, věďte. Počkej, já mu jenom něco napíšu. Tak. Pane, věďte. Haló. No tak doklady, dělej. Máš dál. Jo. Tak, no, doklady, tak. No tak, no. Tak, budu potřebovat vaše jméno. Takže, aké? Však ho vidíš nado mnou. Tak. Neukazuje se nám, že byste byl nějak hledaný, takže byste asi mohl jet. Tak, já vám teď vrátím doklady. Však ja som posledný pár sekúnd a ty povieš, no ste hľadaný, ste bol. Ale ne, pane, já vám říkám, že nejste. No, dobre, tak môžem ísť zapojiť. No, jeďte. Naskle. A ten kamion tam jako dělá co? No ale jeď. Pane, nechte to. Ach jo. Tak se stopujeme, no. Nevadí. Proč tak? Nehoupej se. Proč se tak houpe? Tak. Dobrý den, pane. Tak prosím vás, pane, já vás poprosím o občanský a řidičský průkaz. No, to nevím, jestli se staneš mnou, protože jsi byl to, jako to, hledaný. Ale už nejsi. Ježišmarja. No čau, co chceš? Ako som chcel. Dobrý den, pane. Zastavte. Zastavte, pane. Tak. Dobrý den, pane. Poprosím vás o řidičský a občanský průkaz. Ach. Kurňa, tak jenom psat.
Proč tady spousta lidí nemá prostě voice chat? Já to nechápu. Díky, pane. Poprosím vás, vystupte si z vozidla. Děkuji. Já se vás tady vylustruju. Tak, dobře. Vracím doklady. Počkejte. Vracím doklady. Tak a můžete jet. Naschle. Tak ten týpek na motorce mi psal, že za mnou přijede, ale... No jako nevím, no. Až si přijede nějaký další auto, tak já vám dám vědět, tak čus. Jo, pardon diváci, já jsem vám to nenatočil. Teď tady byl nějaký týpek, který byl absolutně že RP, takže počkejte. Počkej, já si ti dám to nahlas. Tak. No, dobré. Jaký kamion jezdil jak toho prase? Ne, že on prostě vyleze jako si kamionák, nevím přesně, Jo. Kolik potřebuje pomoct? Chytí červené. Ale dobrý den, pane. Pane. hej, dobrý den. Dobrý, dobrý. Dobrý. Děláš. Tak je dobře, no, to tam Jo, slyším. jo. Jsem se dneska koupil nová sluchátka. Jupi. Dobré, pane, ale parkujte se. Jo, sorry, já to jdu zaparkovat, počkejte. Tak. Může být? Může. Okay. Takže poprosím vás o řidičský a občanský průkaz. Jasně. Jenom já vám prohlédnu auto, jestli tam nemáte něco. Jo, v pohodě. No? Díky. Jo, já počkej, já myslím, že já nevím, ne, počkej. Jo, ne, nevím. Jo, ne, já nevím. Tak. Tak pane, já vám vracím doklady a můžete jet. Ještě. My jsme měli včera oslavu a... Dobrý den, pane. Já jsem vezl, víš, lidi. Pane, vystupte si. Děkuji. Já si to nemůžu dýchnout. Potřebuju vaši občanku. Neříkám, že můžu dýchnout, ale že nejsem ani pod vlivem alkoholu. Okay. Tak, díky pane. Přizoudu si. Si vás tady vylustruju. Tak, No, tak co? vracím vám občanku a můžete si zpátky sednout do vozu. Počkejte. Tak co, alkohol dobrý nebo ne? Je alkohol dobrý,
někam? Můžu jet? Ano, Tak se naschledanou, děkuju. naschledanou. Naschledanou. Hele, kolego, já tě jenom poprosím, zaparkuj to za mě. Hej ty, tvarušku, nebo kdo jsi, jo. Tvarušku, ty budeš vyjíždět, když nikdo nebude to zastavovat, jo. Aha, tak budeš vyjíždět, když někdo nebude zastavovat. Šmara, jak to píšu. Zaátovat. OK? To jsem před chvíli říkal. No, ty píšťalo. Počkej, jak se jmenuje ten? Jo, počíval si mu. Pane, vy tady máte auto vlastně. To je vaše. Ty kráso, no neke. Tak, já jsem... Pardon. Tak, já jsem teda zpět, diváci. Přijel tady další kolega, který má asi voice chat. Chleba. Jo, dobrý. Čus. Já nevím, já nevím, co by si ty mohl dělat za práci tady. Umíš se na tom, umíš si na autě nastavit stop policie. Jo, OK. Jestli chceš, tak si můžeš udělat svoji tu stanici, jako tady. Akorát ji budeš mít tady, jakože v tom dalším směru. My máme zde, ty budeš mít tam, OK? Hele, jede ten kamionák. Pane, stát. No, trošku au, ale nevadí. Takže, dobrý den, pane. Dobrý, to nevadí. Že on do mě toho narazil trochu. Pane, máte voice chat? Máte voice? Ne, vůbec ne. Nevadí, tak to budeme psát, no. Nevadí. Jo, jinak už natáčím skoro 25 minut, takže to bude asi jako dlouhý video. Takže poprosím řidiče Lukas. Kamu, proč? Dobrý peukaz. Ach jo. Smax. No, i když vlastně ten nebude to hledaný, protože je ten, že jo, kamionák. Ale tady je jako spousta hledaných lidí. Jak se tak dívám. Ale Smax, ten je kamionák, takže dobrý.
napíšu, že vracím. Můžete jet. A ještě naschle. Tak. Tak co, chleba? Už si to chytil nikoho, nebo ne? Že jestli už si nikoho chytil. Ach jo. Ticho buď. Tak já se vám ozvu, až tady bude nějaký auto. Takže lidi, toto už bude asi konec toho videa. A asi zítra vyjde další video o tom, jak jsem byl u vody a dělal jsem magnet fishing. Jo? Takže zatím se mějte a čus.